Pozvání do hospody u Dobřenských dnes přijal Kuba Čáslava. Čau. Ahoj. Ty seš učitel angličtiny. Pseudo učitel angličtiny. Vlastně k tomu učení používáš i Instagram. A já jsem si tam přečet, máš tam takový heslo, i angličtina může být prdel. Můžeš mi říct, co ti myslíš a jaký je vůbec celý tenhle ten koncept tohohle tvýho života na sociálních sítích? Hele, angličtina může být prdel a nejenom, že může být prdel, ale je to prdel, protože to vlastně, když seš na pivu, bavíš se česky, tak zrovna tak může být na pivu, můžeš se bavit anglicky, to jsem tím v podstatě myslel, že mám pocit, že hodně lidí má ten přístup k angličtině zhnusený, že jsou něčím jako otrávený a mají pocit, že to je těžký, že to je náročný, že to je hnus a snažím se přesvědčit lidi o tom, že to není pravda, že to je opak. A je tohle to ta motivace nebo je zatím ještě něco jiného, proč jako si se vůbec rozhodl do toho jít na Instagram a vlastně ty lidi učit tohle s tou formou? Jako měl jsem diskotéku, jo. A teď vlastně jsem pracoval... To je jako hodně velký posun od diskotéky k angličtině. Jo, a já jsem vlastně pracoval, nebo vydělával jsem peníze na tom, že se lidi ožrali. Jo, v podstatě prostě jsem nebyl spokojený s tím, co přináším lidem. Já jsem si prostě chtěl najít něco, co by mě vyhovovalo, v čem bych byl dobrý, čím bych se uživil a ještě bych někomu pomohl. Tak jsem zjistil, že to je angličtina, no. Kde vůbec bereš inspiraci těm svým instagramovým postům, instastoryčkům a... No hele, asi tak bych ti to řekl tady, jo. Já tady už mě napadá inspirace, že třeba bych mě napadlo jako coaster, jo. Že vidíš, rozhlídneš se kolem sebe a říkáš si, že třeba by se někomu mohlo hodit, jak se řekne, podtácek na pivu, víš? A řekneš, jo, to je coaster a tak dále. Že prostě se rozhlížím a... Takže vlastně... To, co je kolem mě. To, co ty děláš, tak tím chceš pomoct těm lidem, aby se naučili ty fráze a ty slovíčka, které vlastně používají v běžném životě. Je to tak? Jo, tak v běžném životě, tak nejenom pivní angličtina, jo, ale pivní angličtina je hodně důležitá, no. Zvlášť v Česku. Tak, přesně tak. Co vlastně jako na tobě je jiný oproti jiným učitelům angličtiny, bych si troufnul říct, je, že na tom Instagramu máš různý jako příspěvky a vlastně snažíš, aby to bylo i vtipný, snažíš se to jako nějak prodat. Tak kde bereš inspiraci k tomuhle z tomu? Jako k tomu, aby to bylo vtipný? Protože tam jsou obrázky, třeba nevím, Eva a Vašek a máš tam u toho frázi I'm not interested in. I'm not into. I'm not into. Jo, to si vybavil, jo. No, Eva a Vašek. Plná taška Evy a Vaška. Takže jsi jako co poslouchal Evu a Vaška a prostě řekl si, tohle to mě fakt nebaví. Hele, spíš je to tak, že já konzumuju anglický content, anebo content v angličtině, takhle bych to řekl přesně, tak tam jako si říkám, tohle by mohlo být zajímavý říct a přemýšlím nad tím, jak to uvodit nebo uvíst tak, aby to bylo zajímavý pro Čechy, víš? Jakože poslouchám podcast v angličtině. Přesuneš do těch českých rálí, což Eva a Vašek hledá. Ale já jsem to dělal hodně ze začátku a pak jsem zjistil, že to je jako hodně náročný, jo? Že jsem třeba prostě vzal nějakou celebritu a pak jsem tomu připsal nějaký slovíčko, jenomže to je takový, to vyžaduje mnohem víc jako tý effort, jo? Mm-hmm. To je úsilí, jo? Že prostě musíš nad tím víc přemýšlet, prostě snažím se to dělat tak, aby mi to nezabralo moc času, protože to toho času zabere víc, než se zdá. No. Jasně. Máš třeba problém s tím, teďko, jako jsme to viděli, vzpomenout si na to český slovíčko? Já to nesnáším, když to lidi dělají, je to hrozně trapný, je to fakt hrozný. Byť to ale sám děláš, tak jako je to fakt tak, že máš... Já jsem si chtěl zamachrovat. Takže ti napadají ty český slovíčko? Ne, občas se mi stane, že mě nenapadnou. Takže to je trošku výmluva taková, jo. Hele, je to trapný, když to lidi dělají a snaží se jako vypadat jako frajeři, jo. Ale já se nesnažím, jakože mě fakt o to... Nemohl jsem si vzpomenout. Ale občas se to stává, no. Tak když prostě pak třeba 8 hodin v tom dni věnuješ angličtině, tak třeba se stává, že pak když spádají, se ti zdá jako sny v angličtině. Že prostě pak hodně se to přetáčí, no. Jak ses ty dostal k angličtině? Asi jako každý normální dítě. Jako hrál jsem hry počítačový, tím asi jako... To byl vlastně prvotní impuls, když jsem zjistil, že se hodí umět anglicky, jo. Že to bylo jako užitečný. Začal jsem koukat na přátelé s titulkama, psal jsem si slovíčka a jel jsem a vlastně jsem mohl 2 hodiny se válet v podstatě v posteli s noťasem a přitom jsem se učil, což bylo velmi příjemný a ještě jsem z toho něco měl. Ale myslím, že ty seriály je taková cesta nejmenšího odporu. Že vlastně člověk se jakoby oblbne sám, že si myslí, že třeba odpočívá a přitom se učí a ani o tom neví. Myslíš si, že je nutný, aby člověk vyjel do ciziny, aby se naučil anglicky? Já jsem nebyl nikde. Fakt jo? Jako nikdy jste byl? Já jsem byl v Jugoslávii bývalý, a v Chorvatsku, ne jako v Británii, ani v Americe jsem nikdy nebyl. Jako vůbec, anebo vůbec, nějakou delší? Vůbec. Jsem ještě nebyl v letadle nikdy. Až takhle jo? Já jsem vesničan hrozně, já jsem Pepan. Koho vlastně ty učíš? Co jsou ty jako lidi, kteří
Dá se říct, že je nějak jako modelový příklad toho tvýho jako univerzálního studenta? Asi učím všecky, no. Já moc mě nebaví začátečníci, to je takový trochu oprus, že jo, protože moc člověk nepopovídá, mě baví ty jako B2kaři, kdy už fakt pokecáme a vždycky přidám nějakou hodnotu v podobě nějakého gramatického okýnka a víceméně se víc jenom bavíme. Jo. A máš nějaký děti, studenty? Mám, no, to mě nějaký baví, no. A daj se vůbec naučit anglicky? Daj, ale musíš na to jinak. Musíš třeba přes říkanky, přes písničky, přes hry. A naučil bys nějakou jako hru tady? Třeba jako, co s nima ale děláš? Třeba, jo? Dobrá hra je Scavenger Hunt. Řekneš, přines mi něco beautiful. Třeba. A oni se rozutečou, jo, když máš ve skupině a jeden přinese kytku, druhý přinese, já nevím, něco, co mu přijde beautiful, jo. A ty jsi pak ten soudce, kdo jako rozhodne, hele, tohle stojí dost hezký, to máš správně. Ale... Těm dětem už je to vlastně jedno, že jo, oni si chtějí hrát, je to baví a když to dělají ve skupinkách, tak ale my jsme našli tohle a co jste našli vy, tak je to, prostě musí z toho být hráno. Já bych se nakonec zeptal ještě na... spíš pro tebe mám takovou challenge. Myslíš si, že bys jako mohl tady udělat jako typicky českou výslovnost, aby jsme jako tušili, jak zní jako taková jako echt česká výslovnost? Asi bych mohl něco nahodit, no. Ono já to není. Já si tam jako na otázku, okay. A prostě to mi odpovíš v angličtině. Tak would you rather fight one horse-sized duck or 100 duck-sized horses? I don't really know. I think it's better to fight smaller animals, you know, maybe you know, because it's always preferable to, you know, just kick the small ones rather than the big ones. I understand very much. I think one big animal is easier to kill because you need just one shot and then it's done. Makes perfect sense. Díky moc, díky za rozhovor. Mým dnešním hostem byl Kuba Čáslava, učitel angličtiny.